Nazdar lidi! Hail to Apocalypse! Nebudu komentovat aktuální situaci a vládní nařízení. Poslechněte si moje texty z koronakrize, nový řád a život je hra. Ale máte skvělou příležitost přemýšlet, vymýšlet a dělat spoustu věcí. Třeba cvičit na hudební nástroje. Co jde na YouTube, jde na Display a Netflix. Máte spoustu času přemýšlet a nebo si postavit třeba kolo. Dokonce můžete jezdit krásně venku v přírodě. A pokud vás bude víc jak 6, můžete si dát skvělou hodičku. Ale můžete něco udělat pro svůj život a hlavně pro svoje zdraví, ve kterém hlavní roli hraje strava a doplňky výživy. Jenže co je zdravá strava a pro koho? Každý jsme jiný a pro každého zdravá potravina a pojem zdravá strava znamená něco jiného. Odpovědí je teorie metabolických typů, se kterou dělám už několik let. Dělám semináře, konzultace, online konzultace, které můžete kdykoliv využít. Dozvíte se, jaký jste metabolický typ, jaký máte mít poměr makroživin, jaké mikroživiny jsou pro vás důležité, jaké potraviny jsou vhodné a nevhodné a další specifika každého metabolického typu, do kterých lze 96% lidí zařadit. Samozřejmě můžete své zdraví a výkon podporit širokou škálou doplňků výživy a posílit zejména aktuálně svůj imunitní systém. Mrkněte na supernutrition.cz. Kdo pozná svoje tělo a svůj metabolismus, si může dovolit klidně jíst jednou za den jako já, anebo kolikrát chcete. Ale hlavně se nemusí bát nějakého viru. Využijte moderní technologie a online konzultaci, anebo možnost sestavení individuálního jídelníčku. A hlavně žijte svobodně a užívejte si, dělejte zajímavé věci, buďte v kontaktu s přírodou a obklopujte se zajímavými lidmi. Každá překážka je příležitost, je to výzva a nejspíš je to možnost právě pro vás. Něco změnit, přestat hledat a bádat, změnit svůj životní styl a možná změnit celou společnost.